Gans fešák. Jeho bodrý mentor si ho nepřestával dobírat. Přitom malý blondiák se od osoby, která vešla před 20 minutami do dveří bytovky, nijak zvláště nelišil. Měl pouze hladkou tvář a čisté bílé tričko. Černá kožená bunda, džíny a boty koně zůstaly. Major se k imič motorkáře bez motorky po roce zase vrátil. Máme chvilku čas, zakouřím si. Major se opřel o svou ojetou oktávku, ostříbrnou. Dal tak kolegovi jasně najevo, kterým autem pojedou. Odkud znáš Terezu Adamcovou? Zeptal se ožana. Je to neuvěřitelné, ale vyrůstali jsme všichni na jednom placu. Dvoře. Já, Milan Adamec, Terezina matka Majka Trombíková, teď konečná. Znali jsme se od děcka. A všichni jsme chodili do školy na čtverku a do atletické sportovky. Chodila tam i malá Tereza, i když koneční bydleli, a myslím si, že pořád bydlí, v jednom ze čtyř domků v čínské zdi. Jak je ten svět malý, konstatoval Ožana. V čínské zdi? Tak se v Třinci přezdívá řadě čtyř domků podal jedna jedenáctky. Je jich tak deset a stojí naproti kamionky. Takže mladá to neměla k rodičům daleko? Hm, to fakt ne, připustil Saran. Na to, že je třinec docela velký, se zatím omotáme na pětníku. Víš, co si myslím? Že je v té vraždě něco osobního. To mě tež napadlo, řekl kapitán a významně se na blondětého šéfa podíval. Saran nastartoval stříbrnou a zapnul přehrávač CDček. Pomalá, táhlá předehra písně Please Forgive Me od Briana Adamse o ženu překvapila. Než se ozval chraplák kanadského zpěváka, ironicky prohodil. Co to posloucháš za sračky? Kde máš Wehrmacht? Kapitán tak říkal německé kapele Rammstein, kterou jeho šéf miloval a kterou ho v autě trýznil. Roman byl překvapený taky, Plačtivý cajdák o odpuštění zřejmě poslouchal, když jel v pátek z Ostravy, poté, co její Eva požádala, ať už se nevrací. Zapomněl na to. Hm. Hudbu vypnul dřív, než Brian začal fňukat. Neboj, to byla jen slabá chvilka, Herr Hauptmann. Wehrmacht nebo tohle prášče jako úhoď, utrousil o žána. Saran věděl, že parťáka by uspokojil jen kájou. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.